rekonstrukci náměstí jsme začali v letošním roce. Co se týká finančního hodnocení, byla vysoutěžena za 19 milionů korun. V letošním roce by převážná část měla být hotová a počítáme, že v jarních měsících bude nově otevřené náměstí. Mělo by se jednat o 41 parkovacích míst, multifunkční sloup, smart sloup, úřední digitální cedule a dalších plno vymožeností, větší posezení pro lidi a taky více stromů zde bude. Jedná se o hotel, který jsme zakoupili za 12 milionů korun. Další cíle s ním jsou, nebo záměry jsou takové, že bychom chtěli vytvořit z něho společenské centrum, které v současné době již provádíme. Jeho hodnota by se měla pohybovat kolem 23 milionů korun. A potom by mělo být taky zde, měla být kavárna, cukrárna, dětský koutek, městská policie a ještě další prostory, které chystáme za hotelem. Využití sálu bude zejména pro společenské akce, to znamená v zimních měsících jsou to plesy pro spolky, které by měly dělat plesy. A jinak na pronájem budou tam dva salonky, jeden menší, jeden větší, to znamená můžou tam být svatby, můžou si to lidi pronajmout k narozeninám, bude to oddělený, takže si myslím, že to širší využití tam bude. V současné době provádíme zasíťování inženýrských sítí pro 60 bytových jednotek. V loňském roce jsme zasíťovali 29 inženýrských sítí pro rodinné domy, takže bychom chtěli pokračovat ve městě vlastně otázkou bydlení, to znamená bydlení pro mladé, ale taky i na developerům, to znamená na prodej. Celkem bychom chtěli postavit tak do 8 let přes 100 bytových jednotek. Strach je na místě z hlediska zaměstnání, to znamená pro ty mladé, kteří mají vyšší vzdělání, tak je tady těžko najít, dá se říct, zaměstnání, takže musí dojíždět do Znojma nebo třeba do Brna. Ale co se týká, že by se nám hodně odstěhovávalo, to nemáme zase takový strach. Snažíme se tyto počty udržet a mírně navýšovat, co se nám zatím daří. Požádali jsme o dotace, které nám v současné době, dá se říct, přišlo rozhodnutí o dotaci. To znamená, v příštím roce bychom měli stavět autobusový terminál s celým zázemím, to znamená sem k Radnici. Takže celá akce je odhadnuta na 23 milionů korun. Takže si myslím, že příští rok by se občané ke konci roku měli toho dočkat. Co se týká haly, byla potřeba ji postavit, stála nás celkem přes 33 milionů korun. Co se týká využití, dovedl bych si představit ještě větší využití, není využité na 100%. Na 100% bývá především využita od toho podzimu a přes tu zimu. V letních měsících je to slabší. Přemýšlíme ještě dál, jak naplnit ten čas toho letního, jestli dělat nějaké programy pro děti a tak dále, aby do té haly jsme dostali ty lidi i v tom letním období. Ano. Jinak to zázemí kolem haly, je tam celá řada sportovišť, takže si myslím, že zázemí v Hrušovanech pro sport je na adekvátní úrovni a velice dobrý. Jsme vybudovali v loňském roce.
stál přes 3,5 milionu korun. Myslím si, že je to cesta, jak pokračovat ještě v dalších. A taky jenom, není to jenom okřad, ale je to taky uděláno tak, aby lidé tam mohli chodit si odpočívat na procházky. A proto bychom chtěli ještě udělat další trasu, vysadit více stromů. Jo, takže by to měl být takový celý areál, ale má i velkou druhou funkci, a to je udržení vody v krajině. Jo, a to si myslím, že se nám zatím podařilo. Ta možnost tady pořád je, již dvě svatby jsme tam měli, o které si občané požádali, takže do budoucna určitě, až ještě vzrostou stromy a tak dále, tak si myslím, že to bude velice pěkné místo na svatby. Koupaliště, které je v současné době, bylo zavřeno v roce 88. Majetkově, dá se říct, městu nepatří a v minulosti ani majetkově patřily jenom ty betony, ty vany, které tam byly, ale pozemky nepatřily městu. Dneska, kdybychom ho chtěli obnovit na stejném místě, tak by bylo velmi problematicky. I co se týká příjezdových cest, parkoviště a tak dále. Takže pokud by bylo další koupaliště na jiném místě, máme naplánováno do budoucna, že by mohlo být možná i přírodní koupaliště, a které by mohlo být právě na opačné straně, sice v blízkosti jevišovky, kde je spodní voda, na směrem na Drnoholec. Chtěli bychom udělat přípravu tady toho koupaliště a nejsem si jist, jestli zrovna v tomto volebním období se uskuteční realizace, no, protože těch investičních akcí je strašně hodně. Tak zámek pro nás je obrovský oříšek, co se týká financí. Ano. My jsme si nechali vypracovat studii využitelnosti zámku a kolik by taková ta rekonstrukce jeho stála. Ta cena se pohybuje kolem 160 až 180 milionů korun. Velkou chybou je, že na to nejsou moc dotace. Sice vláda slibuje, že by nějaké dotace na to měla otevřít, takže to bedlivě sledujeme. Snažíme se teď i o norské fondy, ale využití bychom měli. Měli bychom tam muzea, vinárnu, svadební prostory, obřadní síň a tak dále. Takže to tak nějak načrtnutý je, ale problém je ten největší, a to je finance. V současné době děláme statiku zámku, proběhly už 3 etapy statiky zámku a teď se chystáme na další, a to je statika krovu a oprava krovu. Takže ta myšlenka tady je, určitě by to bylo krásný pro kulturní vyžití, proto se snažíme, byl založen spolek pro obnovu zámku a snažíme se lidem ukázat, jaké akce by tam šli dělat, a později bychom tam přesunuli i letní slavnosti města, které se každoročně konají.